kolem. Nebyl k dispozici, ale teď Gomis dává gól. Naposledy se Gomis trefil v utkání proti Saint-Étienne ve 33. Vidíme trojice Cavani, Lacazette a Falcao. Ten má na svém kontě 19 branek. Takže Gomis ho ještě v dnešním zápase může dotáhnout na hostování. Jean-Michel Seri, obrovská možnost a je vyrovnáno. Mario Balotelli dává svůj 15. gól v sezóně, čímž si vyrovnal. No a teď v celku jednoduše přišel ke své 15. ligové brance, když musel osvědčit čich na branky. Byl přesně tam, kde být měl. Paul Bays znovu výborně. Sanson, proti němu Dante, Sanson odcentroval, Seri. Maxi Lopez, Dimitri Payet. Maxi Lopez, pěkná kombinace, obrovská možnost a je to gól! Patrice Evra znovu posílá Olympique Marseille do vedení. V 66. minutě dotahovat. Té brance předcházela výtečná spolupráce na pravé straně. Pojďme se na ní podívat. Maxi Lopez našel Dimitri Payeta, ten mu míč vrátil. Nezištná přirávka. Viděli jsme, že Dimitri Payet se díval úplně někam jinam, než kam směřoval míč z jeho kopačky. No a Patrice Evra byl na zadní tyči včas.